těmito záběry jsme chtěli ukázat náročnost práce vrátného v Dubeně. Ano, práce na vrátnici je zde náročná, ale jsou i náročnější problémy, kterými se musíme doposud navzájem vynasnažit i umožnit. Jak jste spokojen se svým nástupcem? Myslíte si, že mládí má dostat zelenou? Ano, mládí má dostat pořád na zeleném místě. Jako perfektní, ideální stav. Hráli jsme kličkovanou, vždyť to znáš. Kamaráde, já jsem vyhrával. Žárovkou otočí ma bude tma. Víš přece, jak tara končívá. Uvařila čaj a bavila se o knížkách. Přised jsem blíž a zkoušel na věc jít. Tiše mi řekla, počkej, ať všechno neskazíš. Kdo chce mít všechno, nemá nic. A co dál, hádej, a co dál. Hráli jsme kličkovanou, vždyť to znáš. Čima bude tma. Víš přece, jak tara končívá. Chtěla jsem se zeptat, sportujete rád? Jsem úplně spokojen a snažím se být úplně přesný i v tom. Myšlenky ochabují. Ale už taky nejsem mladý a člověk upadá do přesné únavy. Já ti děkuji za sportovní zprávy a končím dnešní vydání televizních novin. Naschledanou zítra. Naschledanou. A teď, milé děti, přicházíš toužebně očekávaný večerníček. Ten dnešní je o Pepíčkovi, který zůstal sám doma, protože tatínek s maminkou odešli do restaurace. Dobrý večer. Thank you.
A kde je vlastně brácha? Šel promet do jednoty. No a tuná je jediný zástupce evropské školy sprinterské, Manfred Kokot. Pozrite sa, kde sú naši sprintery? Bodaj by sme aj my mali takýchto kokotov. Málo kdo ti odolá, znám to sám. Co je touha má a co slíbit mám, jednou nebe zavolá. V jednom malém městečku, asi 700 kilometrů od Košic, se žilo lidem velmi dobře. Nikdo se o nikoho nestaral, lidé se nepomlouvali, zkrátka klid a pohoda. Přestože kulturní vyžití občanů zajišťovalo již několik velkolepých podniků, bylo rozhodnuto, že se v centru města postaví krásný velký kulturní dům. Všichni občané se na něj velmi těšili a už si představovali, jak v nových prostorách diskutují o mnohých problémech. Život plynul jako voda a tu se najednou začalo lidem zdát, že jejich kulturák se ne a ne zvětšovat. Na kraji městečka žil slavný detektiv Antonín Chytrolín. Celé dny se vyvaloval ve svém domku a čekal na svůj velký případ. Pro svou sběratelskou vášeň nebyl Antonín mezi občany příliš oblíbený. Rád si hrál se svými kamarády na honěnou, ale stále přemýšlel, co se jenom děje s kulturákem. Antonín se vydal na místo činu. Bedlivě se zamaskoval a sledoval výstavbu kulturního domu. Antonín se nevzdával, výstavbu sledoval týden, dva týdny a celý měsíc. Už si myslel, že případ nevyřeší. Když tu najednou... Mám to! Mám to! Mám to! Lidičky, už to mám! Lidičky, už to mám! Křičel Antonín a běžel na náměstí plné lidí. Pojďte sem! Pojďte sem! Pojďte sem! Pojďte sem! Pojďte sem! Milí občané, po měsíci usilovného pátrání jsem přišel na to, proč stavba nepokračuje. Stavba nepokračuje, protože na ní nikdo nedělá. Yeah!